Tak. Stroj číslo 1. Zetor 3011. Tam je vrci tady, ne? Stroj číslo 2. Zetor 25AK. 25K. Už to vypni. Normálně byl jednou na zápase a vynechal kostel, že to bylo. Rubouzí hned. Tak ještě se účastnil jeden závodník, Zetor 50. Tak uvidíme, který ze strojů bude lepší. A poslední chvíli přijel. Lukasovi ho ještě. Ještě Lukasovu 35, nebo 30. 30 metrů. Přijeli i novější stroje, účastní se souboje. 62, 11. 69. My jsme na poslední. Myslím, že tam to a tam ten. Tady máme těžkou techniku. Tak jedem. Lež se. No, no. Je to tam. A druhý závodník. Jedou na čáru. Můžeme jít teď my. A chystáme se na třetí pokus? Nějaký úpravy budou? A stěrač. Zapotilo se okno. Jdeme na to. Vyštáme se na třetí pokus? Nějaký úpravy budou? To není možný. Čistej lom. Čistej. Čistej lom. To není možný. Já jsem to říkal, že to špatně dopadne. Slava vítězů, čest poražený. Tati, prosím, teď pojedeme my. Tati, prosím, teď pojedeme my. Tak nevím, jak to vlastně skončilo, ještě nerozhodně. Já se ti říkám, že ti to vrátím, jak se tahal vždycky zle. A najíždí další borci.
červený traktůrek. A proti němu zelený traktůrek, teď nám se běhl David. Kdo z koho? Pane Janečku, odkliďte to z cesty! Já nic, musím zaparkovat traktor. No, nastartuj to a pojedeš tady mezi strom. Před soj. Uhněte hlavně. Vyjádři se. Davide, nelez tam. No jo, no. Ten zelený je silnější. Jo? Teď bacha. Tak co, pánové, říkáte na váš souboj? Dobrý. A soutěžící. Novo pečený tatínek proti vítězému Jukovi se postavil včera. Tak co, Míšo, kdo vyhraje? Asi Kuba? A je zde stejný názor, jak to, že nevěří svýmu traktorovi? Hej, tak jsou realisté. Jdeš tam, jdeš do tady. Tak to před to? Do roviny by měl být. Tak jde? Myslím, že... A on zabral dřív, to bylo vidět. No. Já jsem dal dolů a ne, neutáčeme. Další adept. To nepřejdu.